Pamatuju si to, jako by to bylo včera, když jsem byl ještě malý parchant a na svém starém počítači jsem hrával legendární klasiku od EA, zvanou Lord of the Rings Battle for Middle Earth, která mě provázela celým mým dětstvím, stejně jako filmy od Petra Jacksona. A opravdu toho nelituji, protože tento svět je úžasný. No a dneska všem fanouškům udělám velkou radost, protože se vydáme ve velice povedené hříčce jménem Lord of the Rings Return to Moria do samotných dolů morijských. No ale nysím, s tím, s dámy a pánové započneme, tak nezapomeňte napsat komentář, co si myslíte o této hře a pokud chcete potusit tuto sérii, nezapomeňte zeptat like či odběr. Budu za to velice moc rád. No ale už to nenadám rozdržovat a rovnou se vydáme do samotné hry. První věcí, se kterou jsem se v tuto chvíli musel zabývat po samotném spuštění kampaně, která ku podivu byla přidaná až po čtyřech měsících po vydání, což nechápu, jak mohlo vývojářům vůbec projít, ale tož jedno. Protože v tuto chvíli jsem si vytvořil našeho prvního trpaslíka, a to Zoltana. Všichni ho určitě moc dobře znáte ze zaklínače jedničky a knih od Sapkovského. Tento trpaslík s moravským přízvukem, který má legendární hlášky, a hlavně samozřejmě takovou tu hlášku, kterou každý zná ve stylu Tak což Geralte, dáme kostky? Tak což Geralte, napijám sa? No a tyhle z ty hlášky určitě budu používat celou tuto sérii, vůbec se toho nebojte. No a tím pádem můžeme odstartovat naše dobrodružství. No a je to pánové tady. V tuto chvíli se konečně nacházíme ve samotných dolech Morie a opravdu si nemohu odpustit jednu věc. Musím totiž použít hlášku, kterou použil samotný Gimli ve filmu Společenstvo prstenů a oni tomu říkají důl! Důl! Ale to není důl, to je hrob! Ano, podle této věty už budete určitě vidět, co na nás čeká. Čekají na nás křeti, temné zvěrstva z podzemí ardy a hlavně také veliké množství nebezpečí. Jo, jo, Morie totiž zažila jednu takovou velkou věc a to válku o ní. Pokud si pamatujete moc dobře a viděli jste právě filmy, tak tam byla velká armáda skřetu. Tyhle skřeti jsou goblini. Goblini Morie jsou frakce, která není až tak silná. Jsou totiž válečníci, kteří využívají velice špatná brnění, využívají špatné zbraně a většinou nejsou ani nějak efektivní. Jsou totiž hordou tu hordu můžete jednoduše zmasakrovat. I když jste začátečníkem v této hře a máte pouze trpaslíka, který dokáže používat základní vybavení. Ale v budoucích částech hry potkáme právě draky, potkáme trpaslíky, kteří jsou nějakým způsobem naživu, pokud se nám to podaří a možná také na nás mohou zautočit, co já vím. Ale hlavně potkáme orky. Orkové jsou větší skřeti. A tady přichází jedna v celku vtipná věc, která je kvůli českému překladu velice zajímavá a hlavně také způsobuje hodně hádek mezi fanoušky pána prstenů. Ono totiž ve knihách máte gobliny, orky a uruhaj. Uruhaj jsou ty silnější, ty nejsilnější, to jsou takový ty, co používal Saruman a také i Sauron. A mohli jste je vidět i v mém Let's Play ze Mountain Blade Benelordu a Mountain Bladeu z Pána Prstenů. No a nakonec jsou tady skřetí, neboli orkové a také goblini. No a ty goblini jsou vlastně to nejhorší a to na nás tady v tuto chvíli čeká. No, první věcí, se kterou začneme, bude výroba našeho prvního krumpáče. Krumpáč budeme používat celou hru, opravdu jako tady budeme těžit takových věcí, že se nám to bude v celku hodit. No a nakonec, co si můžeme udělat, je vykutat si samotnou díru. Tato díra bude hluboká a pořádně vlhká, takže bych si dával v celku bacha o to nějakým způsobem nezavadit. Všichni víte, jaké to je, když procházíte doly nebo nějakými těmi hradbami, které jsou zatuchlé a není to opravdu něco, co byste chtěli. No, sebereme si tady klóty a hlavně tady houbičky. Houbičky jsou něco úžasného. Nejenom kvůli tomu, že se můžete totálně sjet takovým způsobem, že nebudete ani vidět, kdo jste, ale může vám to dodat právě energii. Houby obsahují karbohydráty. A pokud máte houby, tak získáte právě sacharózu. Lehce řečeno. A sacharózu potřebujete, abyste měli ve vašem těle energetické články. Takže určitě využiju. Protein potom můžeme získat z krys, ano, z krys, anebo také vlků. Či obrovitánských psů, které znáte ze dvou věží. Myslím, že se jmenujou vrci v češtině. Tak, sebereme si tady trpasičí ostatky. Pokud seberete tyto trpasičí ostatky, někdy tam můžete najít zbraně, někdy tam můžete najít železo, ale hlavně tyto tokeny. Tyto tokeny jsou kvůli tomu, abyste mohli vytvářet memoriály. Pokud máte memoriál, můžete se u něj laicky zečerno modlit, a získat tím pádem trošku nějakou tu energii do bitvy, nebo samozřejmě nějakým způsobem požehnání a tak dále a tak dále. Všichni to moc dobře známe. A tady máme našeho vypravěče. Kdo hrál Valheim, ví o koho se jedná, je to ten otravný pták, který za vámi pořád lítá. Takže chlapíku, pověs mi, co a jak na mě čeká. OK, takže tím pádem. Zjistili jsme od že tu je nějaká ta kledba. Ano, kledba tu jste mohli vidět ve samotném intru, bohužel to intro se nedá moc dobře natočit, ono mi bliká, takže pardon, ale zapomněl jsem to říct, v tom intru jde o to, že trpasíci se chtěli prokopat dolů, protože byly zavřený brány a všechny možnosti do morie, no a tím pádem udělali to, že využili právě Gel, který měl Saruman u bitvy u Helmového žlebu, kde odpálil právě tyhle ty věci, aby se dostal do hradeb této pevnosti. Určitě tu scénu znáte, jak střílí do něj El Aragorn, střílí do něj Legolas a nemůžou zabít. No a nakonec samozřejmě on přijde, spadne tam a já BOOM! No a tím pádem vlastně odpálí kompletně celé hradební komplexy a takovej ten odtok. Takže tamto v celku takhle nějakým způsobem končí, no a to se samozřejmě trpasíci pokoušeli použít. Jenže zjistili, že to nějakým způsobem nepůjde a odpálili sami sebe. Jo, jo, geniální. Tak hele, půjdeme tudy a zjistíme, co se tady, tady nachází a možná se vám ozvu... A co to tady máme? Máme tady další tady tohleto a plus, plus, co si můžete všimnout, máme tady právě dveře do morie. Tyhle ty dveře znáte právě, i tady prochází právě Gimli a najednou tady uvidí ty mrtvoly. A nejlepší, že ty mrtvoly můžete rozkopat a získat z toho právě železo, takže skvělé. Ok, zjistili jsme, že tady tak kledba, takže tohle jsem stín. No a nakonec, samozřejmě, je tady velký množství surek, takže bych se sem vrátil potom to tady vytěžit. Takže, musíme proskoumat samotné runy a tady máme nějaké ty, Znamení, že tady bylo společenstvo. No jasně, co to tady jiného můžeme mít, nežli pláty a příbory. Klasika. Tady určitě nebyl nikdo jiný nežli Pipin a Smíšek, který si tady s radostí udělali druhou snídaní. Je mi to úplně jasné. No nic, vydáme se tady. A! je to také? Skřeti! Ta hanebná zvěrstva! Jinak, vtí, taková věc, kterou moc lidí neví. Skřeti byli povražděni. Vlastně ke konci, právě pána prstenů, kdy Mordor prohrál. A ano, já budu spoilerovat docela hodně ten lore, takže se nebojte, já jsem fanatik do loru stejně, jako je fanatik právě spoustu mých kamarádů do Warhammeru, stejně jako já. No, tak uděláme si tady další most, aby abychom mohli přejít a nakonec se podíváme i okolo. Takže přejdeme to tady a tamhle se nachází první kemp. Já se to už takto prohodám zatím. No tak tohle to mi udělalo opravdu radost. Jako pozádnému Čechovi, ale také trpaslíkovi. No jo, varna. Ano, slyšíte správně, varna. Pokud se nám podaří sehnat kazackou stýl, šaronovskou ingotu, a samozřejmě Ironwood, zajistíme, že si budeme moci vytvářet vlastní alkohol. Jo jo, no no, tak na no to se těším. Jako relativně vždycky se nějakou tu jenom slévárnu, která je úplně zbytečná, protože tam v tom srdci, který je vytvořeno právě pro příběh, máte všecko, co je potřebné. No a tady tohle z to je teda skvělý, se tady spawnula právě tahle věcička, takže mám aspoň do budoucna nějakou výhodu oproti jinému prochudu. A můžu si tady pěkně projít a zjistit, co to tady máme. Hele, krysu tady máme. Můžu ty krysy zabít tím palcátem. Můžu zabít? Jako teoreticky oni mi utečou ty svině. Takže by byl dobrý nápad si vyrobit nějakou zbraň. A co to tady máme? Náš starý kemp. Ve starém kempu můžeme začít teda budovat naší první pevnůstku. Potřebujeme 10 kamene, takže za radostí využijeme náš kámen, aby jsme mohli vytvořit kamenné srdce. Kamenné srdce funguje kvůli tomu že tady, že můžete vlastně si tím jako udělat místečko, kde můžete právě budovat. Takže to je taková věc, která tady vlastně funguje. Je to taková věcička, kterou už znáte z každý hry, třeba Valheim to má, kde máte takový ten IKEA stoleček, se kterým samozřejmě můžete dělat pak své divy. No a v neposlední řadě to má, myslím, že i dokonce Seven Days to Die, Pamatuju si, že jsem hrál v Dynasty najstrašně málo, mám tu hru koupenou, je to docela velká prdel, ale samozřejmě popravdě dlouho jsem to nehrál, takže nevím, jestli to tam ještě je. No, ale bylo to tam, že když jste chtěli právě postavit si svoji pevnostku, tak jste museli mít takový dispenser, nic takového, a ono to vlastně ukázalo, nebo taky maják spíš. A ono to řeklo, hele, tady žije Aspartus, tady žije Vojtík, tady žije Petr a tady žije třeba, já nevím, Romanomy. A když jste samozřejmě to věděli, tak tam tím pádem mohli jste stavět většinou pokud si to postavili, tak už jste potom to nikde jinak nastavili, protože kdyby stavil druhou základnu, jako možná se postavíte nějakou základnu se svým kamarádem, pak zjistíte, že to bude zbytečný, takže ano, asi nějak tak. No nic, vykutám tady tyhle věci, a tady jsem si nějaký kámen, k tomu abychom mohli konečně postavit nějakou tu základní baraviznu. Máme tady tím pádem ten kámen, takže využijeme ho na to, aby jsme postavili furnejskou. Takže paráda. Furnejska byla postavena, doufám, že se nám to podařilo. Ano, podařilo a sníme houby. Houby nám teda dodají právě ty karmohydráty, takže za radosti si je dám. Vytvoříme si tady polévku. Ježiši Maria. Polévka s bramborama a ah, ne, počkej, bramborač. Já to je bramboračka, ano, bramboračka, Ježiši Maria. Já tak miluju bramboračku. Jenom teda problém byl, že moje máma jednoho dne mi totálně znechutila asi na půl roku. Kvůli tomu, že udělala jednu takovou krásnou věc. Využila brambory a dala tam klousky. Takže ty klousky neumila. A potom to byl takovej humus, že se to nedalo jíst. Ale zase, každý musí nějaká takováhle věc stane někdy v životě, ne? Každý mu se to prostě stane. Ale zase, jako co si budeme, jako chutnalo to po dobře. Ale musíte si zvyknout na tu hnusnou chuť toho, jako, že tam byly ty klusky neumytý, ne, až do teďka to cítím. No nic, uděláme si tady naší první sekiru. První sekir, a ah, Já vás vidím, vy svině, jak číhají, víte to? Pojďte sem, pojďte sem vyhovana! Oni zmizli. Kam jste zmizli vy bastardi? Takový krysy jedny. Ono samozřejmě ty skřetí jsou krysy, popravdě, oni jsou jako totální krysy. Určitě víte, že pokud jste hráli právě třeba hru Shadow of Mordor, tak tam ty skřeti byly hrozní krysy. A hodně hráčů je právě mělo ráno, jenom kvůli tomu, že se chovali takhle. Tak já si tady použiju sekirku, která je teda na zabíjení těch hováckých krys, těch skavenů. Potem! A je to tam. Dostali jsme maso. Jo, jo, proteiny. Ty vole. A ty, co, co mi to tady žereš, ty svině chcípni? OK, sebereme si to. Máme tady samozřejmě polévku z mašrumů a dostali jsme tím pánem energii a dokonce jsme se z toho najedli. Jenom by tu teda chtěl udělat ještě maso, ale na to nemám bohužel maso, takže budu muset udělat menší polívku. No a hlavně tady máme připravenou furnizku. Takže pokud se nám podaří vydělat nějakým způsobem tady nějaký kov, tak bychom mohli vytvořit právě nějaký ty ingoty. A máme to tady konečně železná ruda. Tohle je strašně skvělý, že vlastně když hrajete tu hru, tak na začátku samotné kampaně si vývojáři řekli, hele, co když jsme ukázali hráčům, jak se tady těží ruda, i když jsou blízko svého baráku. Takže můžeme tím pádem začít konečně těžit právě tuhle rudu. A nejlepší věc je to, že ty trpasíci, když tady těží právě ty tyhle železné ingoty, tak začínají zpívat. A to se mi strašně moc líbí, že si vývojáři dali tu práci. Jenom mi teda fakt jako škoda, že když ta hra prostě vyšla, tak samozřejmě měla menší problémy a nulovou kampaň. Byl tam jenom sandbox. A ten sandbox stal jako za hovno. Ono vlastně jako by tady nebyl žádný příběh a hráči vlastně neměli důvod to hrát. Ale získala nějaký jako fanoušky a vývojáři kvůli tomu měli finance. Takže mohli nakonec tu hru vydat, což je paráda. Plus taky udělali si tu práci, dodali sem nový songy, dodali sem nový rudy, dodali sem velký množství surovin a spoustu dalších věcí. Takže můžeme tady samozřejmě začít těžit více tady toho co A možná se v budoucnu podíváme i do katakomb, kde tam budete mitry, ale já se na něco těším. Jenom teda jako většinou je docela problém, že člověk nepozná tu železnou rudu oproti normálnímu uhlí. A to kvůli tomu, že to uhlí má okolo sebe i tu železnou rudu. Takže pokud někdo běží a už se těší, je, yes, konečně si vyrobím novou zbraní. Konečně si vyrobím pořádné zbraně. Konečně si vyrobím nějakou tu zbroj. No a nakonec zjistí, že vlastně nevyrobí. Kvůli tomu, že nemá na to ingoty. A to mě strašně štve, kvůli tomu, že tam přijde a má tam uhlí. Tak, tenhle to ptáka, já ho tady odkliknu a můžeme jít dál. Zoltané, Erik, what is new? Ok, vypadá to na to, že nás bude tady blokovat právě nějaká ta uh, prokletí, to pro, ano prokletí, ano prokletí, ta mlhá z prokletí, ta nás bude tady blokovat. Takže musíme samozřejmě vyřešit tento případ a dáme tady vyrábět tu železnou rudu, Čtyři nám budou stačit na výrobu forge, ve který potom vyrobíme klíč k této bedně. Takže pokud vyrobíme ten klíč, tak získáme potom zpátky to železo, a nakonec se naučíme, že se vlastně dají ty věci vyrábět i takto. Hlavně potřebujeme pět železní rudy, a to kvůli tomu, abychom si mohli vyrábět ty krumpáče. A pokud se podíváme sem, tak tady můžeme potom stavět, že jo? A musíme si postavit tady tuhle věc, což bude. Tady to ještě nemáme, až se nám to pěkně tady to vyrobí, ta forže, tak potom získáme opravnu. Ta opravna se dosti hodí kvůli tomu, že pokud ji máte, tak máte možnost nakonec vyrábět a opravovat věci. Pokud je opravíte, tak to je hrozná paráda, kvůli tomu, že to mitrilový vybavení je docela drahý. A nechcete furt vyrábět nějakou tu zbroj nebo něco znova, znova, znova jak blázen, což je pochopitelný. Takže určitě za radostí to budu využívat. No nic, vyrobím si tady dveře, které nám zajistí to, že trpasíci nebo možná skřeti se do naší pevnosti nedostanou. Vykutáme tyhle kamínky a získáme ještě více kamene. No a já se tady udělám možná právě okno, které je potřebné, aby jsme viděli ven logicky. Plus pokud budeme mít zbraně jako kuše třeba, tak budeme moci samozřejmě střílet z těchto oken na nepřátelské hordy skřetů, což za mě zní jako dobrý plán a dobré plány jsou něco, co s radostí budu využívat. Tak, dáme si tady ještě tenhle sem ten sloup, který zajistí to, aby se na to pěkně spojilo. No a nakonec můžeme otevírat dveře a zavírat dveře, takže máme první pevnostku. Nakonec budeme teda muset udělat ještě tady nějaký ten spací pytel, aby jsme zajistili, že pokud umřeme, tak se respawnujeme. Tato hra má to také. A hlavně dávajte bacha, pokud umřete dvakrát, tak to tady je úplně stejné, jako ve Dark Souls. Takže se vám vlastně všechno vybavení, které jste měli u sebe, kompletně smaže. Takže abyste věděli do budoucna, že není dobrý nápad umírat tak často. No nic, vyrobíme tady naší forči, takže tady dáme nějaké ty ingoty. No a nakonec se vydáme k té bedně, pokud se nám podaří vyrobit teda ten zatracený klíč. Takže klíček máme, Oriho klíče, takže vytvoříme si je. Můžeme později k tomu pustit? Ano, musíme přidat uhlí. A máme klíč, takže se vydáme k té bedně. A co v ní bude? Tak co tam máme? Máme tady velké množství vybavení. Máme tady hlavně železnou rudu, máme tady dokonce zlato, uhlí a Lembas. Jinak taková věc, taková menší informace, kloru. Pokud máte Lembas, tak vždycky Lembas nemusí být právě uh, elfského původu. Ono totiž, vlastně ve středozemi lidé chtěli také něco jako Lembas ale neměli to. No a tak si řekli, hele, co kdyby jsme to vytvořili? Ono totiž pokud děláte lembas, tak on musí být z určitý úrody, musí ho sklidit nějaká ta vědma, ta ho musí sklidit nějakým tím způsobem a pokud ho sklidí, tak potom má právě tady tohle to všechno, co je potřeba. Jenže když to sklidíte špatně, tak to zhnije a je to docela velký problém. No a kvůli tomu vlastně lidi vytvořili svoje obilí a můžou vlastně sklidit všichni. Takže pokud ho oni sklidí, tak to bude mít vlastně nulový fatální účinky, nebo je to takovýhle problém a dá se to použít jako lembas. Samozřejmě ten originál je milionkrát lepší, hlavně také má více nějakých těch hodnot, ale zase ten lidský má i jiné věci. Má totiž více proteinů a hlavně samozřejmě více látek. A ty látky potom můžete využít. No nic, musíme si vyrobit tady kladivo, které je potřebné k tomu, aby jsme mohli opravovat právě nějaké ty sochy. A pokud opravíme sochy, tak zajistíme to, že naše trpasličí vybavení se do budoucna zlepší. Ano, cítíte správně. Opravováním soch získáme lepší vybavení. Hlavně musíme se připravit na další útoky. Ono totiž jako by teď, jak zjistili, že tady vlastně jsme, ty skřetí zatracení, tak vědí, že můžeme být ohrožení. Budu se nás pokoučet, teda zabít kvůli tomu si budeme teda muset připravit nějaké zbraně, nějaké to vybavení a mi přesunu tady tu rudu a tyhle ty věci, které tady mám. No a nakonec se vydám teda do dolu. A tady je máme, dámy pánové, tady je máme. Ale no jo, oni se to zase zakopali, co se dá dělat? A tady máme toho pásovce lomeno medvěda, mu medojeda. Rozkopeme mu držku, tím pádem získáme kůži, kterou můžeme potom využít. A já tu kůži pak jako, ty já to minul! Já jsem totální idiot. Já minu normálně ránu, která mohla být osudná pro tuto bestej. No pojď. Tak, je to tam. Získali jsme maso a získali jsme skrepy. Pokud máme skrepy, tak bychom teoreticky si mohli udělat konečně nový backpack. Tenhle backpack většinou je úplně k ničemu. Ono samozřejmě za prvé my v tuto chvíli nemůžeme upgradeovat. A jakoby máme tady tenhle scoutský backpack. Ten scoutský backpack je úplně k ničemu teda, není nějak velký, není nějak malý, ale zase chcete mít trošičku lepší výbavu. Takže do budoucna určitě budu chtít někde sehnat třeba elský baťoch, nebo hobitý baťoch, nebo něco takového. Kvůli tomu, že ten baťuž, který teď máme, je úplně k ničemu. Jinak jedna věc, pokud v této hře bojujete a samozřejmě máte docela dost veliké výdaje, energie, tak nakonec váš trpasík řekne, že by si jako chtěl odpočinout. A pokud si neodpočinete, tak máte méně energie nežli předtím. Takže s tím počítejte, že budete muset si dávat bacha a přespávat někde. Co tady máme? Máme tady jako pícku. Není potřeba steel ingoty a kazackou ocel. Pokud tu kazackou ou, máme tady dokonce i grist mil, takže u naší pevnostky si budeme moci dokonce dělat i právě ten lembas. Ale mi Lembas dodává životy, takže pokud jste na nějaký delší cestě, tak vám to dodá život, což samozřejmě chcete. Pokud jste na kratší cestě, tak ono se začí vydat zpátky a uděláte si vlastně svoje maso znova zpátky ve svý téhle tý krásný peci. Ale pokud to neuděláte, tak nedostanete životy. Životy můžete získat pouze jenom obnovou zdraví, že se vyspíte. A co to tady máme, hele? Dřevíčko, a rep u uh, repair, dobře, tak pokud jdu železo, tak bych si mohl udělat repair station další. A tak tu repair station, já si ji můžu dělat doma, ale ona bude stát čtyři zase. Tady bude stát jeden a bude mě stát trošku dřeva. Hmm, to není moc velký problém. Hele, tady je, to, tady je to uhlí. To uhlí, jak můžete vidět, fakt má to železo okolo sebe, takže hráč, který vlastně tu hru hraje poprvé, tak si toho nemusí všimnout. No a může potom jako říkat si, je, já jsem samozřejmě nějakým způsobem našel vlastně rudu a ona to ruda není, lol, no a pak jako zklamaný z toho. Tak, tady máme nějakou research, nebo search area, nebo místo, které musíme proskoumat, tady se prokopeme. A já se asi zajdu vyspat, kvůli tomu, že mé zdraví a hlavně energie je na nule. Jinak, jak jsem říkal, pokud máte tady tyhle statusy a opravíte je, tak můžete získat tu technologii. Takže tady dáme pár ran a vytvořili jsme právě tuto sochu. No a získali jsme tím možnost vyrobit si železnou zbroj železný hor. Jo, jo, železné hory, určitě znáte, z pána prstenů. Pokud jste někdy hráli právě nějaký ty hry, tak jste tam určitě bojovali. A vlastně máte osamělou horu, to je to, co jste viděli v hobbitovi. Potom máte právě mlžné hory, tam jsme teď, což je Morie. A nakonec máte železné hory, ty jsou myslím, že nahoře. Jestli se nepletu někde, ty jsou, ne, ty nejsou, ty jsou, ty kde jsou ty železné hory? No, myslím, že jsou taky nahoře někde, no, ne, ty jsou dole, myslím, že u Rohanu. No a nakonec jsou pitivé jeskyně, které vlastně vytvořil samotný Gimli. Tak, uděláme si tady samozřejmě pití a hlavně jídlo a vyspíme se kvůli tomu, že musíme vychrápat se, abychom získali právě, že staminu a taky jsme si klejmnuli naší postel. Slyšíte ty svině? Já slyším taky. To jsou skřeti. Oni už se na nás těší. Oni vědějí, že jsme tady. A pokud se samozřejmě nějakým způsobem nebudeme koukat za sebe, tak víte, že nás ta díka samotných skřetů určitě jednoho dne propíchne. No nic, máme tím pádem začátek naší pevnosti hotovej, musíme vytěžit nějaké ty doly, musíme získat nějakou tu rudu, no a tím pádem bych to viděl nápadu na to, že pro tuto epizodu by to mohlo být všechno, kvůli tomu, že jsme tady udělali nějaké ty základy. Ukázali jsme si, jak vyrábět zbraně, ukázali jsme si, jak vyrábět nové vybavení a nakonec samozřejmě opravili tuto pevnost. V neposlední zadě určitě jsme také získali nějakou tu technologii a já doufám, že sám video, samotné hry jménem Lord of the Rings, Return to Moria, líbilo. Pokud ano, nezapomeňte like, podpis s sdílením a pokud se na ten content, nezapomeňte oběr a kliknu na zvoneček. V popisku máte nějaké odkazy, určitě se podívejte. A budu strašně moc rád, když podpoříte do tu sérii lajkem, aby se dostala co nejvíce lidem a komentářem. Určitě zajděte i na ten Discord, tam máte spoustu lidí, který s vámi můžou zahrát, já bohužel nemohu, kvůli tomu, že na natáčení se nikoho nezvu. no to potom je docela náročný. Ale to je Já se loučím a zdarec sraně.